Ahoj, tady Helix, no a lidi, v dnešním videu, tak já jsem se rozhodl, že se přestěhuju. Ano, přesně tady z tohle mýho krásného obrovského domu se přestěhuju. No a přestěhuju se na takový docela dost zajímavý místo a to zajímavý místo je Včelí úl. Ano, já vím, že jste to asi nečekali, že to bude zrovna Včelí úl. No a popravdě to zní docela dost divně, každopádně lidi, já si myslím, že budete koukat, protože to tam bude vypadat fakt hrozně moc luxusně a budu tam mít úplně superový věci, budu tam mít postel, budu tam mít úplně klasické věci, budu tam mít i televizi a gauče, úplně všechno. Každopádně lidi, ještě předtím, než tam půjdu, tak já ten Včelí úl prvně budu muset najít. No a mám takový pocit, že se nachází právě u SpongeBoba doma, takže si myslím, že to až takový problém nebude, ale pokud mě teda ten SpongeBob nezabije nebo něco takového, protože i to je možný. Protože jak asi všichni víte, tak SpongeBob je schopný úplně všeho. Takže já si budu rozhodně muset dávat pozor, ale to asi nebude úplně žádný problém, protože jak asi všichni víte, tak já mám teďka momentálně úplně superový věci. Mám tady dokonce ještě tady furt, tady mám tady tuhle superovou pec, která mě dokáže vypéct úplně neskutečný enchanty, takže to se mi rozhodně bude hodit. Pak tady mám furt ještě nějaký netherrightový brnění a docela dost zajímavý věcí. Každopádně lidi, ještě předtím, než budu hledat ten Včelí úl, tak se ještě budu muset podívat do tamhle toho Teska. Já jsem si zapomněl sakra nějaký diamanty, protože teďka už jsem koukal, že tam je nějaký prodavač, takže budu potřebovat ještě nějaký diamanty na to, abych zaplatil. Ano, a koukal jsem, že tam měli docela fajn věci, takže já si myslím, že se mi to hrozně bude hodit. Až na to, že já tady žádný diamanty sakra nemám. A to je celkem problém. Už jsem si vzpomněl, kde je mám. Ještě se tady předtím vezmu nějaký poušny. Mám je vlastně v té mé zbrojírně, kterou mám přímo tady nahoře. No a snad tam teda nějaký ty diamanty budou. Tady žádný nejsou. Co krát to, že ty čestky jsou tady úplně prázdný, to je docela divný. Mě to tady asi někdo zase musel vykrást. No tak jo, pojďme se podívat tady semka. Tady by něco rozhodně mohlo být. Jo, mám tady 400 taky diamantů. To si myslím, že mi bude zatím úplně stačit. Možná si vezmu ještě 300 taky, kdyby to bylo náhodou úplně nějak extra drahý. No a doufám, že tam budou nějaký teda ty fajnové věci, protože já jsem se tam posledně byl podívat. No a dost dobrý věci tam měli. Měli tam třeba netherrightový meče, který se mi určitě teďka budou extrémně hodit. Takže já si je teďka rovnou budu vzít. No a taky lidi, já si budu potřebovat nakoupit právě nějaký ty designové věci. Jak asi všichni víte, tak budu potřebovat ty gauče, budu potřebovat nějaký postele, budu potřebovat televizi a tak. No a právě to si všechno nakoupím tady v tomhle Tesku. Takže doufám, že to tam teda budou mít sakra. Jo, už tady někdo je. Dobrý den. Asi úplně nemluví. Každopádně, jak jsem to všiml, tak vypadá docela divně a nevypadá to úplně jako prodavač, takže já to úplně nebudu řešit. Každopádně teďka půjdu rovnou k věci a co si potřebuji koupit. Jo, potřebuji si koupit přímo tady tenhle netherrightový meč, ten se mi bude hodit dobrý, tak tam necháme třeba takových 10 diamantů, jo, to si myslím, že bude úplně stačit. Pak tady mám nějaký stejky, ty si rozhodně vzít můžu taky, protože přece jenom nemám žádný jídlo a bez stejků bych to úplně nepřežil. Dobrý. Lidi, já si myslím, že ty jentička se mi rozhodně taky budou hodit, takže pojďme tam dát třeba 24 diamantů, ne, to je moc, 12 diamantů, jo, to úplně bude stačit dobrý. Jo, tak TNTček sakra, on na mě nějak divně kouká, to je takový hodně nepříjemný. Já se cítím docela ohrožený, protože jak jsem jde všimnout, jo, to bude fakt asi ten prodavač. A je, tak tohle není úplně příjemný prodavač. Lidi, rozhodně můžete napsat do komentáře, jestli byste chtěli takového prodavače u sebe v obchodě nebo kam chodíte často nakupovat, protože já si myslím, že kdybyste tam viděli přímo takového prodavače, tak rychle radši utečete, protože já bych udělal úplně to stejný. Dobrý, tak jo, tady ještě pak nějaký tady tohle diamantový brnění. No a já jsem koukal, že tam mám právě. Ne, sakra, já se ho začínám docela dost bát, ať se na mě tak divně nekouká. Dobrý. No já jsem koukal, že já právě doma mám nějaký netherrightový botičky a k tomu i chestplate, takže budu potřebovat helmičku. Dobrý. Pojďme to tam dát takhle krásně, ať si můžu takhle nakoupit tyhle superový diamondové věci. Dobrý, tohle si myslím, že bude úplně stačit. Dám si to rovnou takhle na sebe, teďka vypadá docela vtipně. Každopádně lidi, já si myslím, že teďka bych tady mohl někde najít ty designové věci, jestli tady stále jsou někde. Doufám, že tady někde budou. Co tady nahoře? Ne, tady to vypadá, že to asi úplně není. A co tady? Tady je nějaká čestka a tady taky nic není. Sakra, to je docela špatný. Já potřebuji nějaký designové věci, abych se ho chtěl zeptat, ale co to je, sakra? Jo, to je asi někdo, kdo si tady chce taky nakoupit věci. Každopádně lidi, já si myslím, že tenhle prodavač by měl rozhodně změnit svůj styl oblíkání, protože takhle všechny zákazníky hnedka vyplaší. Jo, dobrý, tak pojďme se podívat do té tajné místnosti, která tady je. Třeba tady už nějaký dobrý věci budou. Já koukám lidi, že oni tady ty designové věci vůbec nikde nemají, tak mě nezbývá nic jiného, než se toho úplně strašidelného prodavače zeptat, jestli je náhodou nemá. Tak jo, tak pojďme na to. Dobrý den, pane prodavači, nemáte nějaký věci, nějaký designový gauče a takový, chápete? Nějaký televize, postele, něco takového byste mohl mít, ne? Jasně, že mám. Dobrý, už napsal, že má, dobrý. Jak to, že to tady nemá vystavený, sakra? Tak jo, pojďme se teda podívat a on mi to možná teďka bude házet, nebo... Jo, tady to je, aha, já jsem si toho vůbec nevšiml, jak to není popsaný. Jo, tak děkuju moc, dobrý, tak jo, tak si to tady můžeme rovnou všechno vzít, takže co si vezmeme všechno? Rozhodně budeme potřebovat postel, takže tu si rozhodně vezmu. Budeme potřebovat rozhodně nějaký dveře, nějaký gauče, určitě tady tyhle různobarevné gauče, pak nějaký tady tyhle stolky, dobrý, ještě tady tyhle stoly,
tady tyhle různobarevné stoly. Hrozně budeme potřebovat tady tohle umývadlo, takže to si vezmu taky. Jo, můžeme si vzít tady dokonce tady tyhle okna. A já si myslím, že tohle bude úplně všechno, ještě se tady vezmeme tady tuhle židli. Tak pojďme mu vyházet všechny ty diamanty a můžu se zeptat, kolik to bude stát? Hodně to bude stát. No, tak to já vím, že to bude stát hodně, ale kolik přesně, protože jako mám tady docela dost diamantů, ale úplně přesně nevím, kolik vám mám hodit a všechny se mi vám házet rozhodně nechcou. 32 diamantů, jo, to není za stolik, tak já vám to takhle hodím. Dobrý, super, no a já si myslím, že už teďka můžu jít a nechám ho tady toho prodavače, dobrý. Každopádně lidi, mám tady ještě tady tuhle knížku, která je enchantovaná na sharpness 5, což si myslím, že by se mi docela dost mohlo hodit, takže já si tu sharpness 5 různě budu teďka hodit na tenhle netherrightový meč, protože pak ten netherrightový meč bude úplně extrémně silný a bude se mi to rozhodně hodit, ale nejdřív se potřebujeme dostat do té knihovny, protože tady je kovadlina, pomocí který to můžu spojit, jo, je tady, dobrý, tak jo, pojďme to tam dát. Dobrý, kolik to bude stát? Jenom 5 levelů, dobrý, tak na to mám úplně v pohodě. Super, a už, jak si už nevšiml, mám tenhle netherrightový sword se sharpness 5, což si myslím, že je fakt extrémně silný a rozhodně, ale fakt rozhodně se mi to vyplatí, dobrý. Ještě bych si mohl teda v té suprové peci enchantnout nějakou tady tu helmičku a tady tyhle kaloty, abych byl ještě pořádně vybavený. Dobrý, tady už mám zbytek tohle armoru a teďka už jenom potřebuji dřevo. Mám tady nějaký dřevo, jo, mám tady tuhle čestku. Jo, dobrý, tady mám ještě nějaký dřevo, takže to tam pojďme rovnou takhle hodit. A doufám, že mi padne teda nějaký ten suprový enchant. Já budu doufat, že to bude aspoň nějaký protection. Protože se to neenchantlo, sakra. Je trošku divný. A zase se to neenchantlo. Asi to nějak nefunguje, já to nebudu úplně řešit. Každopádně lidi, pojďme si teda takhle hezky na sebe. No a já jsem teďka úplně suprově vybavený, no a lidi, teďka už můžeme jít krásně k tomu SpongeBobovi, aby jsme se podívali, kde má ten včelí úl. Ale ještě budu potřebovat nějaký krumpáč, protože my se tam nepůjdeme podívat úplně klasickou cestou. Ten podzemní tunel by se měl nacházet někde přímo naproti mé posteli, takže někde tady, takže snad to tady bude někde. Ne, tady to není, sakra, tady to není. A co to tam je dole? Jo, to si myslím, že bude ono, doufám. Jo, je to ono, dobrý, naštěstí. Naštěstí jsem to vykopal úplně přesně. A tady nějaký Enderman, sakra. To není dobrý, to není dobrý. No nic, nechám ho bejt. No ale půjdeme se rovnou podívat dál, protože přímo tady tenhle tunel tak nás dovede úplně na speciální místo a to je přímo k tomu SpongeBobovi, takže dobrý, tady jenom přeskáču tady tenhle jednoduchý parkour. A sakra, co to tady je? Jak se tady přes to mám dostat? No nic, já naštěstí mám nějaký bloky. A jo, a koukám, že tady jsou nějaký bariéry, takže dobrý, mám tady nějaký bloky, jo, mám tady u sebe nějaký bloky. Takhle to krásně dám semka. Dobrý, a projdu to takhle. Dobrý, super. Počkat, sakra, co to tady je? Proč je to tady všechno takhle zadělaný? To je tak nepříjemný. To takhle všechno rychle odkopem. No a teďka jsem spal do lávy, super. Každopádně lidi, rozhodně běžte rád like na tohle video, běžte rád odběr svojenčkem a běžte na stránku helixshop.cz, protože si tam můžete koupit úplně superový merch. No a však už to znáte, prostě si kupte ten merch. Dobrý, jak jsem můžete všimnout, už se nacházím u toho SpongeBoba. No a právě tady by se někde teda měl nacházet ten včelí úl. Nemyslím si, že by to mělo být úplně přímo u něho doma, protože kdo by chtěl mít sakra včelí úl u sebe doma, ale vypadá to, že tady nic nemá, takže pojďme se podívat okolo jeho domu. A třeba někde, já si myslím, že by to mělo být někde na stromech, protože přece jenom včelí úly jsou na stromech, takže pojďme se podívat někam tady semka. Třeba tady na tyhle stromy, tady si myslím, že by něco rozně mohlo být, ne, tady nic není, sakra. Tak já ještě vylezu na tu obrovskou horu. Jo, dobrý, tady je ten včelí úl, konečně se mi ho povedlo najít. No a lidi, abych se přímo do tohle včelího úlu dostal, tak budu potřebovat enderperly, protože bez toho se tam prostě nějak nevlezu ani nějak nedostanu. Takže já si myslím, že zajdeme ještě za tím SpongeBobem, jestli mi náhodou nějaký enderperly nehodí. Protože už jsem koukal, že se tady nacházel, už tady chodil kolem svého domu, takže snad tady stále bude. Jo, asi pravděpodobně někde dole ten SpongeBob spí, tak ho tam nebudu úplně rušit. Pojďme se podívat do těchto čestek, jestli náhodou tady nějaký enderperly nemá. Jo, má tady zrovna enderperly, super. A dokonce 16, tak no a teďka pojďme rovnou vyzkoušet, jestli to teda bude fungovat, protože já jsem na to úplně extrémně zvědavý a ještě jsem to předtím nikdy neskoušel. Ale lidi, já si myslím, že to bude fungovat. Dobrý, už jsme teda u toho včelího úlu, no a teďka už jenom stačí do toho úlu hodit teda tu enderperlu. No a pojďme nás to teda přímo do toho úlu, jak to vypadá zevnitř, takže já jsem na to úplně extrémně zvědavý a už to nebudu zdržovat, no a jdu rovnou na to. Ó, tak tady to vypadá fakt úplně hustě. Jen se na to podívejte lidi, tady je úplně všude tady tenhle med. A prostě teďka lidi, přímo teďka, tak se nacházíme ve včelím úlu. Jak si můžete všimnout, tak tady lítají prostě tady tyhle včely. A myslím si, že jich tady bude docela dost. No ale problém je ten, že jakmile tady vykopu úplně jakýkoliv blok, tak se na mě úplně všechny ty včely, co tady jsou, sletí a budou se mě snažit zabít, protože oni prostě nemají rádi, když jim budu krást med, ale já jim ani vlastně nechci krást med. Já si tady chci jenom postavit nějaký pěkný domeček, no ale přemýšlím, kde bych si ho tak jako mohl postavit. Mám tady docela dobrý věci na to, takže já se tady nejprve nějak porozhlídnu a podívám se, kde by to bylo asi tak úplně nejlepší. Tak ještě mám tyhle enderperly, dobrý, tak ne, sakra, teďka jsem spal někam dolů. O, jak tady teče úplně tady tahle voda, nebo to není voda, ale spíš med, ale každopádně tady to vypadá docela zajímavě.
ale myslím si, že tady najdeme ještě dost lepší věci. Tady to vypadá fakt hrozně moc hustě. Tady ještě zapadnu někam do díry a úplně nevylezu, takže já se budu muset vrátit zpátky. No a lidi, když si teďka představím, že jsem v tom úlu, no a ten úl byl celkem dost malej, tak jsem se teďka úplně extrémně zmenšil, což je docela dost hustý. Každopádně tady někde bych si už mohl postavit ten domeček. No a teďka já vyzkouším, co se stane, když vykopu tady tenhle med. To mě docela dost zajímá. A ještě se nic nestalo, každopádně co to tady je, sakra? To je nějaký slime úplně. Já jsem nevěděl, že uvnitř úlu žijou tady tyhle slimeové. Tak dobrý, tak ho pojďme zabít. Nevypadlo z něho něco zajímavého? Ne, nevypadlo. Ale je jich tady docela dost, koukám. No, každopádně lidi, já si myslím, že teďka je čas na to si tady postavit nějaký superový domeček. Takže já půjdu rovnou tady semka dolů a zkusím tady najít ještě nějaký lepší místo. Já si myslím, že tady rozhodně nějaký lepší místo bude. Jo, tady to vypadá docela dobře, takže já to tady takhle hezky urovnám. A na to, že mám netherrightový krumpáč, tak to nekope úplně nejrychleji. Což je docela škoda, ale já si myslím, že to vůbec nevadí, dobrý. Tak jo, lidi, už jsem si to tady trošičku vylepšil, už to tady je takový docela dost pěkný. Už si myslím, že se tady dokonce dá i bydlet, takže dobrý. A každopádně ještě jsem koukal, že po mně úplně ty včely nejdou, což je docela dobrý znamení. Každopádně já si myslím, že teďka si semka někam můžu dát tu postel. A dám si ju, přemýšlím, kam si ju dám, asi si ju dám úplně tady semka, takhle dozadu. A vezmu si rovnou ty gauče, tady tyhle barevný gauče, který by mohly být docela dobrý, a dám si je přímo tady semka, třeba, to si myslím, že vůbec nebude špatný. Dobrý, to vypadá docela zajímavě, jak je to takhle barevný, ale docela mě ty včely tady vadí, protože jak tady furt lítají, to je takový nepříjemný, protože nikdy nevím, jestli mě náhodou bodne nebo ne, takže si musím dávat pozor. Dobrý, tady tenhle stolek si dám přímo tady vedle téhle mé postele, to si myslím, že je takhle docela fajn, nebo víte co, čestka si myslím, že bude dost lepší, takže si dám takhle čestku, bum, dobrý. A teďka si tam dám teda tady tohle. Jo, super, takhle to vypadá docela fajn. No ale teďka, když o tom tak přemýšlím, tak budu někam ještě potřeba dát tady tuhle židli. A tu si dám asi, kde bych si tak mohl sedět, no, tady v tomhle štělivu úle. Asi to není úplně potřeba, no, tady už mám tady tyhle gauče, tak víte co, já to dám třeba tady semka, to je úplně jedno, a umyvadlo, kam si dám umyvadlo, protože já si myslím, že budu docela dost často zašpiněný od tohohle medu, takže já si myslím, že mu umyvadlo budu rozhodně potřebovat, takže pojďme ho dát třeba tady semka, to je docela dobrý místo, tady semka dám tady tenhle, to je trampolína. Já jsem nevěděl, že to je trampolína, já jsem si myslel, že to je stůl. Víte co lidi, tak pojďme dát trampolínu někam ven, já si myslím, že nejlepší místo bude asi někde třeba tady. Když třeba se budu nudit, tak se tady můžu zaskákat takhle. No ale ještě by to teda chtělo nějaký ty dveře, protože mě už fakt vadí. Jo, tady mám dveře. Takže dveře dáme přímo takhle semka. Jo, to si myslím, že bude docela fajn. A teďka už ta včela, co tam je, nevylítne, no, nikdy. Běž pryč, sakra. Jo, ale oni sakra, jich je tady strašně moc. To je docela problém. No, každopádně lidi, já si myslím, že takhle to úplně stačí. Mám tady ještě nějaký dobrý věci. Mám tady jen ty trampolíny, mám tady nějaký TNTčka, ale ty se mi úplně využívat teďka nechcou. Každopádně lidi, já si myslím, že jsem si to tady postavil docela hezký. No a doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, rozhodně běžte dát like, běžte dát odběr s vončkem. No a Helix se s váma loučí. Mějte se hezky a zatím čau.